Proč přijdete na báječný bál? No tak protože je to asi jediná akce, kde uplatním svoje ladný taneční pohyby. Jdu na báječný bál, když jsem tam nikdy nebyl, ale slyšel jsem, že je to fakt super akce. No tak protože stejně nemám nic lepšího na práci. Je to dost daleko od centra a proto cesta domů z báječného bálu stojí za to. Podcast lidí, který jsem třeba rok neviděl. A někdo vám koupí arašídy. No tak protože tam chodíte holka, co se mi líbí. Protože jsem asi tak nejhorší tanečník v celé Praze a na báječném bále to vůbec nevadí a nikdo mě kvůli mým alternativním tanečním kreacím z toho sálu nevykáže. Protože chci v tombole vyhrát lístek na další báječný bál. Protože ten bál je báječný. Na báječný bál jdu proto, že mám rád, když se takhle pohromadě sejde tolik lidí, kteří mají společný nejen záliby a nejen přátelství, ale něco mnohem víc. 1.1.2016 19:00. V KC Zahrada. Téma hopskoč jako mrtvá nevěsta. 170 korun u členů SOMu a v knihkupectvích Kalich a Brána. Sbírka je na konkrétní uprchlickou rodinu ze Sýrie. Přijďte, bude to tam vtipný. K tanci jak poslechu zahraje Kaktus Show Band.